Výborně, prosím tě, obsloužíte každého tak krásně, jako mě můžete vyhovět všem přáním? No samozřejmě, že nemůžeme uspokojit všechny zákazníky, ale jestli si k nám přijdou vybrat flanelku tak jako ty, tak není možné, aby si u nás nevybrali, protože flanelových košil je vždycky dost. No Vida, a co třeba krásné bavlněné tepláky? No s tím už je to horší, protože to je zboží, po kterém je poptávka a chodí strašně moc málo, takže... Tepláky nejsou. Ani pod pultem? Ne, ani pod pultem. Já vím, tady musíme říct, že ne, já se přijdu zeptat potom. My jsme tady slyšeli z úst pamětnic o tom, jaké měly výhody kdysi ve starém ASu. Máte podobné výhody i vy, třeba, já nevím, přednostní nákup? No to teda nemáme, je to veliká škoda, protože každý si myslí, že když děláme v obchodě, tak si můžeme sehnat všechno. A zatím takové zboží, které jako přijde jednou za čas, například v drogerii, když dostanou dobrou parfumerii, tak nemůžeme se jít postavit do té dlouhé řady, ale musíme tady stát do své pokladny a obsluhovat lidi. A když tam chce mít po pracovní době, tak samozřejmě nic není. Takže bez překročení platných předpisů to vlastně nejde. Já si myslím, že to je tak trošku slovo do pranice a my se k tomu určitě ještě vrátíme. Takže z oddělení pánského textilu